Když se bude hodnotit i trenér hostujícího týmu, jaký to byl zápas tady v Jihlavě? Tak my jsme hlavně po nějakých změnách a my jsme potřebovali se chytit a teď jsme zajížděli do Jihlavy, která je rozjetá, sebevědomá a my jsme s tím se měli, s obrovským respektem, takým tím zdravým respektem. Nicméně vstup do utkání nebyl dobrý, nejde ani o to, že jsme prohrávali 2-0, ale o to, že jsme nebruslili a byl tam zbytečně takový zakřiklej výkon. Nicméně po nějaké domluvě o přestávce před druhou třetinou hráči zvýšili aktivitu, podařilo se nám z hezké akcí z důrazu, z krásných střel srovnat 2-2 a na hráči bylo vidět, jak se zvedli a na to jsem dneska strašně moc pyšnej od posledního až po prvního hráče, že dovedli a ukázali, že umí bránit, že umí hrát zodpovědně, což my teď potřebujeme přesně tady v té chvíli, kterou se teďka nacházíme. Trenér František Zeman bude hodnotit utkání 17. kolové semiligy mezi Duklou Jihlava a Havířovem. Pane trenére, jaký to byl zápas? Připadalo mi, že první třetina na jedničku, druhá třetina byla trošku jinačí. Musím s váma souhlasit, protože přesto jsme na to ty hráče připravovali, že když přijede poslední tým tabulky, tak tam určitý změny v realizačním týmu nastaly a ty hráče vždycky chtějí předvíc lepší nebo malinko lepší výkon, jak do posud a to si myslím, že se potvrdilo, přesto jsme první třetinu, bych řekl, odehráli výborně, plnili jsme si pokyny, ty, co hráči dostali, tu třetinu jsme zvládli 2-0, že jo, jsme ji vyhráli a do druhé třetiny pro mě z nepochopitelných důvodů ty hráči si mysleli, že to půjde pořád samo a už od druhého střídání jsme si de facto koledovali o tu branku a Karol Havířov nakonec dál srovnal na 2-2. Šli jsme do třetí třetiny, tu si myslím, že jsme odehráli znova výborně, bohužel gola jsme nedali a ten jsme dali až prodloužení a jak se říká, zaplať pánbu, ty dva body zůstaly doma. Máme třeba ve druhé třetině, to byla série vyloučení, některá byla hodně přísná. Přišli jsme i do Josefa Skořepu. Tak já bych neřekl, že byli hodně přísní, já bych řekl, že to byla nedisciplinovanost hráčů a my se na to musíme podívat a těm hráčům to ukázat a těch věcí se musíme vyvarovat. Já říkám, že když sem přijede zkušenější tým, který umí přesilovky, tak nás bude trestat a nehledě na to, že potom to některý hráči stojí spoustu sil a některý hráči se nedostanou do hry a tohle to si ale ten tým musí, jak se říká, v té kabině vyříkat sám, protože to byla podle mě nedisciplinovanost vůči týmu.